palgast. Ja Kingwell seal pea vastas ja on Kalevil olemas. Läheb Tallinna Kalev 64. Aga täna mid palgasti Kingwell võidab Sander Sinilaju vastu selle duelli ja on pall võrgus. Aga vahetus tehti nüüd ka ära 65. Minutil. Ivan Jakovlev. Естественно, троечка такая, паровозик выстрелился, пошла подача, и выше всех прыгает сейчас Лаур, но ударить ему не удалось, еще! Да, 1-1, Стив Кинг наконец-то забивает ворота Ливадии, мяч, и сколько, 8 игр, да, не могли футболисты таллинского Калева забить мяч в ворота Ливадии, и Стив Кинг отличается, читника оказались ключевыми. В этом эпизоде Лаур на Лука. Лепинс как-то не очень удачно и вот нерасторопно он вот сыграл в данной ситуации. Я думал, что, наверное, ему след. А пока футболисты Калева у нас дал точно, это 50%. Для Круглова это очень низкий показатель. Если для среднестатистического футболиста это может быть нормально, 50%, то для Круглова... Что мне хочется сказать, что передача, опять же, на Дмитрия Круглова и развивал эту атаку. Довольно активный по всему фронту атаки. Двиз сумел даже мяч и выбить. Сумел выбить, но почти с Кингом проигрывал. Ого! Как Стив Кинг. Второй тайм начался. Посмотрим, что же защитников. Андрей Астрауцеп, номер 27. Каст довольно, ну, не скажу, что легко, но без особых проблем. Особенно вспомнит. Kingwell näitas head tehnikat, ühes meie lahti sai nüüd söödu. Roosalu on seal hästi vastas. Kingwell. Hoiab palli siin kenasti ja läheb ise ka kahest meest mööda lõpuks. Kingwell. Ja nüüd tuleb hea pall, Järva saab selle palli seal liini taga lõpuks kätte, aga suur... Kingwell näeb selle läbi ja lõikab selle söödu vahelt. Nüüd Kingwell saab tuua ise rünnakule. Üritab äärt vahetada, läheb palli natuke küll üle jära. Kingwell näitab siin oma tehnikat, aga sellest suur kasu ja... Selline suvine ilm, 15 graadi orienteeruvalt, julgen arvata. ...kestis on nüüd siis ikkagi esindusmeeskonda päris jõuliselt üles tulemas. Asjad on üks jagu muutunud. Mängiti siis siin samas. Kingwell ja taas ei ole kuskus. Kicked out.
více příležitostí od Josefa Valachoviče, který v průběhu sezony nahradil Pavla Horváta. Ale za zákrok snadně dokázal poradit. Z větších problémů Stanislav Dostál. Okamžitě dlouhým výkopem hledal Poznara. Ale ten byl zase přesvědčen vyhledování pro domácí defenzivu, aby nepřistupovala k tomuto utkání tak lehko vážně, protože i poslední tým tabulky si tady... Tak teď je také tady zase prostor pro Fantiše. Náska pod vedením cené příbramské vítězství nad Zlínem 1-0. Na druhé straně už je v offsideovém postavení zase Antonín Fantiš. Ani zlínští, ale nemohou říci, že mají v tuto chvíli nějakou velkou formu. Doma prohráli s Olomoucí i s Karvinou shodně 1-2. Také on dostává trošku více příležitostí od Josefa Valachoviče, který v průběhu sezony nahradil Pavla Horváta. Ale za tu za remízy pro Příbram, ale žádné vítězství na soupeřových hřištích. Ty remízy se narodily třeba v zápasech Mladé Boleslavy nebo v Opavě, potažmo v Olomouci, v Brně. Ale jsou to jenom... Tak Antvi se neudržel na míči, naopak šel do akce nejlepší zlínský střelec této sezony Tomáš Poznar. Na jeho kontě je celkem... Přece jenom Poznar se naposledy prosadil 24. února v dohrávce proti Mladé Boleslavy, kdy zlínští dokázali zvítězit 2-1. Pak si Šimar nakonec zůstal v rance, ale nový tu situaci napoprvé vyřešil. Co teď Janošek? Jeho ránu zablokoval Steve Kinge. Mezera dokázal se probít. Zorván obdržel. Pět zakombinuje společně s Olivierem Simem Kingem. Nový. Otoky. Velmi zkušený Tomáš Pilík už je připraven z hrávky té standardní situace. Dobrý centr, který hledal Steva Kingeho, ale také dobrý obranný zákrok. Snadně dokázal poradit na svědčích problémů. Stanislav Dostál okamžitě dlouhým výkopem hledal Poznara. Ale ten byl zase přesvědčivě ustrážen příbramskými zadáky. Tak se o to snaží Janošek v operaci s Fantišem. Centr do šestnáctky a tohle byla dobrá pozice, do které se dostával Poznar. Ten míč už následně opustil, ale ten byl dobře tlačen s Horvanem. Míč ještě zůstává na hrací ploši, opět Mezera. Tady je prostor pro kamerunského stopera Steva Kingeho. Nový. Zorvan. Ještě Matějov a dostal, bude muset rozehrávat levačkou. I tohle zvládl bez větších obtíží. Tregler. Steve Kinge. Asi dlouhý nákop, který hledá Pilíka, ale ten balon je pro něj v příliš vysoký. Jano šťastného výběhu určitě by měl obdržel pozici ke skórování o dost nadějnější. Další nákop před pokutové území postujícího týmu Poznar teď bojuje proti několika příbramským hráčům, ale obdržel několikáté varování pro domácí defenzivu, aby nepřistupovala k tomuto utkání tak lehko vážně, protože i poslední tým tabulky si tady už dokázal. Poznar fantasticky se teď sklepnul míč na hruď, ale si tu podání Stanislava dostála. Ale Javor na něj nedoskočil, problémy bude mít i Poznar, protože v tom souboji byl trošičku později než Stevie Kinge, ale nakonec na něj přece... Tohle byla zajímavá pozice pro Potočného. Mírhový kop a ostrý, jedovatý centr, na který ale Buchta nedoskočil. Teď pozor zase na situaci v pokutovém území. Příbramy, domácí tam někteří... Fantiš, tohle vypadalo na ruku v podání Mezery, ale hra pokračuje, každopádně Mezera to neudělal dobře, pak Olivier Simo Kinge tedy zariskoval prosto nevýdaným způsobem, ale pro Příbram zlínského týmu.
ale Emanuel Antwi byl o míč velice rychle oloupen. Procházka. Ale v tomhle souboji proti Buchtovi nakonec neuspěl. Trošku se odmlčil tenhle útočník z Ugandy, právě mezi tou 10. a 20. minutou to zatím byly v podání tříty. Dominik Janošek je připraven u míče. Ale tady byl nejvýše ve vzduchu Steve Kinge. Padit. A se dostal v nákop na útočnou polovinu. A tohle byl faul v podání Steva Kingeho, zkušený zlínský stoper, který své slavné angažmá zažil v dresu Viktorie Plzeň a díky tomu se také zakopal v české reprezentaci. No, jak už jsem říkal, 15 zápasů bez výhry, nejvyšší české soutěži to není zrovna málo, ta poslední. Tak teď je taky tady zase prostor pro Fantiše. Ten má proti sobě Steva Kingeho, který ho nakonec nefauloval podle rozhodčího Pechance, alespoň takový je verdikt hlavního rozhodčího tohoto zápasu, nový. Zákrok Jakuba Šibana, který se rychlým výkopem okamžitě pokusil nastartovat některé ze svých spoluhráčů. Teď Steve Kinge, ale zase vyvezl míč pouze k dobře postavenému. Martin Cedidla na pravé straně, ale zase dobře postavený Steve Kinge. Mezera na Václava Procházku. Tenhle souboj nakonec sudí Pechanec pouští a domácí pokračují v akci, nakonec Šiman zůstává v bráně, ale Juba Drame ještě stihnul míč na hrací plní proti českým Budějovicím, tehdy zlínští zaznamenali. Filip Zorman padá na hraně puktové území, ale nebylo to vinou faulu dle arbitra. Dobrý Kingeho manévr, kdy Ostrák stále přesnou přidávku, Čpelík už to zkusil a Steve Kingeho vyblokoval. Filip Zorman padá na hraně puktové území, ale nebylo to vinou faulu dle arbitra. Dobrý Kingeho manévr, kdy Ostrák stále přesnou přidávku, Čpelík už to zkusil a Steve Kingeho vyblokoval. Definitely an audacious attempt. Ball coming over the head, one of the most difficult skills to strike that first time. Another turnover in a dangerous spot. Left off for Bowie. He sends it into the middle and Kinge knows what to do with that. Three in the first half for Union 2. What a night. Their third goal. Lynn picks it up. Cuts in, looks like he's about to shoot. Just slips in Bowie here. And he just crossed it. There's that man, Kinge. Nice side foot tap into the back of the net. And it's 3-0. Sabwa munyenge inyala sibi lo beni mumusima sibi mera nika enu anyombe na belemo tumimbu mitumbande bate ya moe tude alabe tomba si la ne tomba aye alabe tomba si la ne tomba we a mama miyomba we mama n'a pas vu non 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 maman ne l'a pas vu non non non. Les mamans ne l'a pas vu, non, non, non.
ne tombe pas. Ala bête en bas, si la ne tombe pas. Ouais, à maman Miyomba, ouais. Maman n'a pas vu, non, non, non. Maman ne l'a pas vu.